Jo, co to máš? 21. století junior, novej časák. Můžu podle něj bádat, dělat pokusy a čarovat. Poznám vesmír a ulítnu ke vzdáleným galaxiím. Mrknu se na věci pěkně zblízka. Je, pojď mi to taky. Nechte to! Navíc v každém čísle jsou 3 bez vadáky. Hele! Juniore, ten je můj, kup si svůj. Chceš být king a vědět víc? Čti 21. století junior. První číslo právě v prodeji.